Čus, já jsem Jošu Dejka, dneska tady Jošu Dejko z Lovců démonů se Simonem. Zdraví! A jen tak na začátek lidi, já jsem se teda prej nesměl koukat, ale Simon mi říkal, že jsme prej totálně obklíčený. Ano, pozri se prej seba. Tam jsou jedny. To... Pozri se na druhou stranu. Počkej, tady jsou, jsou troje! Ano, posled, a tam jsou další, tam jsou ještě jedny potom. Jak si ze mě srandu, kámo? Ne, nerobím, ale hentene, jaký šéf, on vylizl až na vyříčku, pozri. On nám jí okupuje, no a jdeme zbít, pojď. Pomeň, nepomeň na ní. Jaký? Ježiš, já tady mám armor vůbec. No, počkej, tady máš nohavice. Já už se slyším! Počkej, to byl můj baťo! Nevadí, já tě ho vrátím. Ok, pojď sem, tak jdem po nich. Proč přijde nějaký silnější? Tu silnější, máme level 53 už. Doháje. Okej, okay. A počkej, srdíčko jsem z něho nějaký získal. Ano, normálně srdíčko. Pecka. Na začátek prostě musíme zbít všechnu tu armádu těch... Ne, on jde pro další. Snad ne. No, určitě ano. Wow! What? Okej. Okay. Nevím, co to bylo, bylo to neviditelný. Pojď mi. Druhá skupina do mě. Pojď sem, hajzla! Proč mám pocit, že to stále ta jistá? Já se taky myslím, ale já jdu už dovnitř, jo, hele. No jo, jsou tady, hele. A nám znova nám padají tě masky. Zvláštní. Hej, po mě furt fusá, tam tu fusačkou. Ano, ano, ano. Ha, jsou tady se chystá. Je, já jsem spadnul, do háje. Ještě se traja, tu se traja, pomoct, pomoct. Jej, už jdu. On utíká zase. Ty se mi děláš legraci, ne? Tak zhebneš, on furt má ten štít. No, vidím, to je hajzel. Dobrý, je po něm. Tak. Kde jsou další? A tady da... Hej, on zdrá. On normálně zdrá. Kam jdeš, kámo, to je ten šéf, ne, co byl nahoře. Ne, ne, ale on věří, že máme navrch, chápeš? Nemá šanci jeden, hajzlát. Nice, okej. Okay. Ne, to není ten šéf, toto. Hej, další, kámo. Další dva! Jak si ze mě fakt sranu, kámo? A to prečo oni věděli? A pozri, jen si, čo? Co? A další se vyro... Katámona! Tam co dělá, to čo? Ten další! A oni nás okupujou už! To čo to má být? Já to nechápu, proč jsme takhle okupovaný prostě indiánama. Jinak, ale počkej, nezačínali jsme s tím, že tu to chápeš, že tu začínali oni, že? My jsme jich tu vlastně na začátku jen stretli. Já mám dojem, že jo, no. A že by to bylo tým? To se děje. Vysotné, kámo. Taky to až začátek jsem nečekal, to nemalo vůbec pláně. No asi, my jsme chtěli dneska dělat alchymii lidi, takže já nevím, jako asi dneska alchymie možná nebude, nebo ne, dělám se legraci, to 100% bude. Jenom nám prostě dejte chvilku, než my momentálně zbijeme tady tyhle ty barakoj. Dobré, pojďme nějak od nich, my máme, tak to na úvod máme super věc, pozrieme, tak pojď. Další čas Cuby, nice! To neviděli, to jsme toho tu neviděli. Ale další, takže jdeme těch... Ježiši Krist, a už ho po nás. Počkej, není to nějaký větší? Ne, není, dobrý, je to v pohodě. Tak jo, plejsni to. Počkej, chceme počkej, pozri, jsme blízko našeho baráku. Já bych se šel dělej. No, radši jo. Jako, okay. Já tak jakože pre jistotu, víš, že? A mě, ale... prostě se musíme jim vyhnout, jo, takže... Počuvaj, ale tu je... Co si děláš srandu, kámo? Cože? Tamhle. Hej, a to fakt není normální, kámo. A jinak, by the way, v naší základě už máme další tamhle tým, jsem tam to viděl. Dobré, ale to čo má být? Já nevím. Prostě jak nějaký, já nevím, invaze možná se to naštvali premnoži, za to, oni že... Oni se premnožili, ne, že naštvali. Spíš já si myslím, že oni se teprve teďko dozvěděli, že my jsme jim zabili toho šéfa. Já vím toho zabil jen tady. Oh shit. A já vím, to nosil jich masku. Oh shit, ne! Okej, okay, no tak jo, dobře. Tak jo, otevři no. To. Počívaj, raz si to už spravil. Já jsem to neudělal. Raz si toto už spravil, já jsem ten šíp počul, ty hajzel. A však já mám knížku? Počkej, ty to ani nevidíš. Hej, pak se pojede na video, boha. To je možný, on mi nevěří. Už si verím. Najednou. Okej, okay, tak jo. Dobre, no, jo, teď já jo, počkej, já jsem si chtěl koupit taky nějakou svoji, tak nevadí. No, hej, po což je doba nějaká věc, která by byl... Počkej. Co to sakra... Já si pamätám, toto sme raz otvárali na videu, že? Niekedy na Lucky Bloku, namiesto Lucky Bloku sme to otvárali. Ja som spavnul kachničku. Dobre, pohľadne, to je vôbec teraz podstatné, dobre. Ale kámo, to fakt neviem, co je, ako. Pekne to pravím. A choď do ryti. Disco ball? Veď, ja si pamätám, my sme to podľa mňa otvárali, teda myslím, že spolu my dva. Co to je? Počkej, co? Otáči... Proč to nic neudělalo? Já se bojím, že to ještě přijde. A,
Mendel. Co? Jo, aha, diamant! Nice, tak ten berem. No, tak pecka, aspoň něco máme dobrého. Co tady z tohohle spadne? Pick of Destiny. Ježíši Kriste. Počkej. O, ty jsi, ty, máš nějaké efekty na sobě. Mám glowing na sobě. Ale, jenom na 9 sekund. Co máš? Ne, že je to plesnivé. Aha. Ajajaj. Ne, smysli, jo! A já žiju, úplně v pohodě. No, škoda. Tak nic, já jsem čekal něco lepšího, no lidi. Já si tam je tak 100 těch tady nedočil, okej. Jo, to je chamele, já jsem si říkal, co to je. Okej. Počkej, it's dangerous to go alone. To ne, je nebezpečné jít sám, vem si tohleto. No, diamantový meč. To je fajn. To je fajn, nevím. A to se tě řadí. A action je, toto se nevodí. No, v podstatě ano. Tak nice. Jo, tam další. Oh. No, endermeni, protože je den, že jo? Ale... Díky bohu za to. Ale tak si myslím, že to bude premnožené, no. Tak to bylo všetko. Aha. Dobře, no tak dobře lidi, nebo aby jsme to jako neřekli, tak já si jim taky na začátek teda trošičku jakože tady ještě vezmu nějaký chunk z cuby, protože tak přece jenom, já mám u sebe 10 ještě zlaťáků, jo, takže... nebo já jsem dával aj tě svoje k tebe, tak můžeš něco otvorit. Dobře, tak já mám tady 3, vzal jsem 3 chunk z cuby, tady máš, počkat, můžu vzít jednu, já, nice, tady máš jednu, a ještě si otevřeme teda 2 na začátek, dáme to takhle seba ty altary. Oh! Nice! O, tak, no, když nic moc teda, ale co se dá dělat? No aha, bedrock, úžasné. Super. Selecting random potion effect. Poťáky máš na sobě zase. You have been magic inhibit, čo? Co to je? Velká magie, co to urobí, ukáž? Nič. Magic inhibition, nevím, co to bylo. Nevím, vůbec nevím. No nic jsme lidi, ale tím pádem to byl takovýhle úvod a už zase máme úvod, kde momentálně budeme bojovat. Takže úžasný, to jsme jako opravdu chtěli. Ale hned po tomhle tom, co tady momentálně zbijem zase tyhle ty podělaný indiány, tak půjdeme teda konečně dělat alchymii lidi. Dneska se budeme teda věnovat alchymii. Budeme dělat a hlavně quest. Konečně questom. Ano, konečně se tak. Konečně zaposledujeme quest, takže teraz jsme vlastně iba prehledávali všetky světy. No přesně. A teraz jdeme konečně na ty questy z těch světů aj. Ano, takže podíváme se hned na začátek ještě jakoby. V podstatě, dej tento podělaný cápek, dělej! Zhebni! Poslední, až. Dobrý. No, sláva. Já mám zase těch masek, tady to je hrozný. Uděláme to jednoduše, podíváme se do té knížky, no, ale já se do knížky. Co pak? Já jsem si dal port na home a prostě jdu, přesně vo mně typci. Aha, tak já ti jdu rovnou na pomoc, takže se nepodívám do knížky, aha bože. Víte to lidi, jak je to složitý tady přežívat, když tady máte kolem sebe indiány? Já jsem doufal, že jich obídím, chápeš, a ono, oni už tu byli. No a tady mám tady další, takže už, no a už jdou po mně. No veď, proč jsem se a další! Já si fakt země legraci, to není možný, kámo. Tak pojď se zkusit rychleji vyspat. No to nedáme, když tady máme kolem sebe, že jo, tyhle ty dementy. Jo, já si myslím, že to pojde. Okej, zavírám. Ne, knížka, zavři. Můžu, jo, jsem tady. A je, okej. Okay. Takže má bych si lehnout, já má už taky ležím a jenom doufám v to, že teda se tam jako potom neobjeví zase znova. No oni tu budou podle mě stále. No počkej mi. Jo, běžte do hajzu jako. Já je zapálím. Voj po mě jako dokonce střílej. Voj po mě dokonce střílej ty nějaký poison shipky. Poison, hej. To jako se mi moc jako nelíbí, ale tak já aspoň zapaluju. Oni zase mali další, či? To ty? Já nevím, to tady mám zase, no. Okej. Okay. To fakt není možný. Dělej jak zevní, pecka. Dobrý, máme to teda, konečně můžeme se věnovat konečně alchymii lidi. Já vím, jak jich odhnat od těla. Jak? Topovica. Okej lidi, abyste viděli, jakým questům se budeme teda věnovat dneska, mám tady takhle na začátek The Journey a těm třem questům, teoreticky možná i více rok questům se budeme věnovat, protože možná se to potom nějak ještě rozšíří, jak třeba sem, nebo někam jako dál. Takže budeme se tomu dneska věnovat, začneme, já nevím, či bychom možná začali, tady tím breathing standem, že bychom udělali. Já to mám připravené už věci na to, takže já to můžem posledně vykrftit. Ukáž zkus, co konkrétně, tam máš ten Advanced Alchemy, myslíš, ne? Tak to, idem vytvořit kyblík, a i když určitě těch kyblíků máme strašně vele. Nevadí. Ale,
Pozri, alchemy tento, tuto srandu, ale ono to ten kyblík zobere, takže budem potrebovať ešte viacej eronu. Jo, ja som tady udělal ještě takový, loot česta, já jsem tady udělal jenom takový questík, který tady teda jsem tam měl, hele, počkej, co z toho dostanu? Jaký meč? Mečando? A ten už jsme tuším raz mali. Já myslím, že ne, to bude pro tebe. Co to je? Black Scimitar. No, jako nic moc. Tady máš ještě nějaký. Master spellbook. Tady mám ještě nějaký spellbook. A jinak tady, že jako nic asi nevidím, ale... Ten už máme. To se ti bude líbit, hele. Taky nemáme, to je hrodičný. To je. To je pro tebe asi. Da klik... A tady máš tome ještě by the way. The shovel, the clicker. Okej, co jsi teda vycraftil? Musím se dostat tam. Potřebujeme jednu bělou terakotu. Konkrétně, či jak se to volá, ale já tam běžím, já jsem hrdý na to, že... Tak já tě asi budu chránit, protože já už to vidím, že prostě stejně tam, no, oni tam jsou zase další, můžete mi to vysvětlit. Pohodě, já to tam bez nich, já to zvládnem. No dobré. Záchranná akce nebude, škoda, no. No a pozri, jak se dostaneme zpět, chceš to vidět? Jo, warpem, ale tak já si to nie, oni to zaspavili další! Už zase? Ano! To, ale to fakt není možný, ty kráso. A jak jsme se z nich těšili první díl? No právě no, a teďko prostě oni jsou terorem. A i zláti. Oni podle mě tu, já nevím, oni tu musí mít nějaký spawn nastavený, nebo tak. Je to ale fakt divný, jako. Já jenom případě, zatím jich pozabíjaj, já to tu zatím vycraftím. Já se snažím, dej toho jejich šéfa, dobrý, mám ho zabitý, jo. Asi fajn. Myslím, no, že není, jsme, ještě je tady jeden. Srandy jsme mali vytvořit dve. Dobrý. Výborně, takže tyto dvě věci na quest už mám, já si chyba splním v rychlosti. A máš masky. OK, děkuji. počuvaj, ono mi to ty věci zjedlo, prostě zožralo mi to. Aha. Takže my jich musíme vytvořit dvakrát. Jako ono je to v pohodě, nejsou tak náročné na výrobu, takže já to jakože hned urobím znovu, ale... Prostě prečo? To je škoda, že no, že tím pádem to sežere i mě, že jo? No. Takže jdem to urobit dvakrát, to tomu mám rozumět. No, alchemic condenser jednou, alchemic resort, dvakrát. Aldry, tím pádem jeden, jako dva, čtyři. Ježi, ale já jsem se projít jeden tu bílou srandu. Tak pak tam dole, máš jednu věc hodinu. Okay. Já jdem ještě pro ten konkrét, čo to je. Sebral jsem to? Jo, alchemic resort. Ne. Resort ne, retort. Co to je za jméno ty? Retort. Netuším. Nějaký jako, jakože jsi alchemický retard, nebo jako co ano, to ano, být? Ano, určitě něco taky to bude znamenat. Vůbec totálně nevím. No, pak tady mám teda brewery, kde teda musíme udělat breathing stand. Ten bychom teda měli, no, to budeme muset asi do nedru. Nebo my tady máme někde, myslím, že snad ty... Máme blaze droid, takže teoreticky do nedru nemusíme. My bychom mali mať všetko, ja si myslím, že to je momentálne dobrej fázi, že... Tak ok, ja udělám breathing, akorát, ja viem, že teďko bude hroznej hejt, jo, ale... Ja si ho jdu najít, ja fakt neviem, jak už sa kraftí. Jo, už viem. Tri cobblestony... Jo. Ne? Jo. Tri cobblestony a... jeden blaze rod. Ja fakt, abych sa na féra priznal, ja fakt sem nevedel. A nevadí, to je pohodičké. Tak, akorát ja musím teda vykopať nejaký cobblestone, tak ja tady, no, třeba u toho... Tady máme s tomu habaděj, tak já tady něco vezmu. Dobre, mám pro teba i tu druhou srandu. Okej. Okay. Si pak splním. Raz, dva, mám teďko, jo, tři cobblestone, pecka. Tak se vrátím zpátky, uděláme to. Těch ukážu, že máme díru v zemi. A jo, tady mám tři cobblestone. Tak to máš ten alchemy srandu? Tak, living stand. Quest. Complete. Alchemy bag jsem získal, kámo. Alchemy, okej, a čo tam je také? Ale nic nám teda jakože dál nevodemknu ten quest. No to je celkom pohode. Na, to si breathing stand, dostaneš to taky. Tak breathing stand ti zostane, hej? Jo. Super, těším se z toho. Počkej, alchemy back. Hele. Já si myslím, že tam do toho můžeš dávat něco. Já nevím, já to zkusím otvírat a nejde to. Okej, zkusíme, možno že máme iba proste plný, počkej, my ještě zase máme niekoľko čestí, kde hážem blbosti, ale som ide... My chci im na začátek lidi říct, že jsem měl na začátek prázdný inventář, jo? Já jsem se extra čistil pro videjko a prostě nádhera, mám plný inventář. Jo, shift, daj shift a klik pravím.
Claim. Počkej. Počkej, co je to? Shift a dej pravým. Hej. A nevím teďka, jak to myslíš. No, na ten alchemii. Jo, takhle, já si pak říkám. OK, zpátky. Jo, alchemy back, nice, OK. Takže tam si můžeš dát nějaké potom asi tě srandy, akorát jednu věc zadám. Jakou? Knížku, jakoukoliv. No. Počko, nemám. Protože koukám, že ještě jak extra alchemy, máme udělat Elixir of Heal Boost. A to nám přidá 4 max healthy, jako 4 srdíčka nám to přidá, to je docela zajímavý. A dostaneme za to ještě Lingering Condensed Potion, ten nám dá speed 3, to je docela zajímavý. To je super, ale já potřebujem. To je knížka, že ještě Guide to Unique Crops 1. No, veď, a to se snažím právě vytvořit, já nemám knížku. Ale já, počkej, já vím co. Já vím proč, protože já vím, že jsem i ty knížky nějak předtím potřeboval já, a já jsem si je ale taky craftil. A nemám ani ledr, já to ani ledr nemám prostě. Jo, no, ale já myslím, že ledr jsem by používal. Ale co by mohlo jíst, že my máme uncrafting table a mám sedlo a možno, že to bude rád na tom verži, ano. Jde to? Máme toto, pohodička. Pecka. OK, co nám vybízí villager? Za karotku emerald, ok, za emerald, no co kemíte. To je Gustav. Co? Jo, Gustav, ano. Takže villager, to je prostě Gustav. A, no, vlastně villager Gustav. A počkej, já nemám papír ani. Ty, až tak? No, až tak. To jsme na tom tak špatně, jo. Aha. A já zkusím udělat ten elixír, jo. No tak, je... zkus, a... Ještě Palary, tu máš toto, kebyže potrebuješ na to, keby na to potrebuješ niečo viac, tu máš tieto všetky veci, to by sa ti k tomu malo všetko hodiť, keby to potrebuješ vyrobiť druhýkrát. A ešte tu máš svoj bordel backpack. No a tady koukám, že evidentne potrebujeme vytvořiť další nejakou vec, nejaký Advanced Alchemic Condenser. Áno, na to som ti už hodil veci, tak si to tam... No dohá, OK. Ty to tam pober všetko. Simon už to vymyslel předem, což jsem rád. Já jsem si omlil, že když tam je ten základný, tak tam musí být aj ten druhý, přece. Tak, no takže já udělám, no. Condenser, to je, tady ten advanced, ok, takže na to potřebuji teda bucket, tadyhle ty a jo, tady ty nether bricky. Jasně, takže už vím, jak to vycraftit. Takhle a takhle, mám udělat dva nebo ne? Jeden stačí, to už nejde do questu, ne? No vlastně není, to je pravda. Tak jeden stačí. Tak, teďko počkat, Erko, ještě jednou. Jo, ten bucket tam musím dát, já jsem si říkal, co tam mám dát, ale tady je. Tak, kde byl lucky sugarcane? Já nemůžu najít nikde sugarcane. Simon, mě to vycraftit nejde? Co tě nejde vycraftit? Jo, aha, block of iron. No, vypadá, jsem ti hodil tak veľa ironu. Jo. A já jsem nemal při sebe tolko ironu a já jsem rozkraftil ten blok, který jsem mal připravený, takže... Nevadí. Takže tak. Takhle a už jenom ty nether bricky. Já jsem si myslel, že tam mají ta white terracotta, takže já jsem to si to změnil. Wow! Vypadá to zajímavě. Aha, a víš tomu robiť? Ne. No, já jsem si jako kvůli tomu otváral wiki na druhou stranu. Nebo jako vím, jak jako v tom asi, když pravým tlačítkem shift. Ne? Tak to, máš napravo nějakou vodu, úplně napravo by si máme takovou jak tabulku, povedzme, a je sivá, alebo tam je voda už daná nějaká? No jako já se nemůžu ani dostat dovnitř. Je tak to je větší problém. Právě, to je jako že, no jako... Asi ten hlavný problém, rozumím. Tady jako na to koukám, jako nevím, jestli k tomu máme přihodit jako nějakou třeba mističku s tou vodou, nebo... vůbec nic to nedělá. Ale ty máš něče po bokoch, alebo nie? Mám tady jen takový menší otvor vepředu, ale... Jasné, a je tam něče po bokoch, lebo ty musíš ještě po bokoch vytvořit také dvě srandy. Vůbec nic tu není. Dobre, ty musíš ještě vytvořit také ty, jak ty... Ono je to napísané, že tubes, ale nevím, pozri si, či tam něče také je, advanced? Tube jsem napsal a nic, tak možná pipes. Retort. To musíš, ty si musíš dvě vytvořit. Jo, Advanced Alchemic Retort, retardátor, ty krása, hrozně dobrý. Ok, Netherbreak, Bucket. Jdem si si grutík. Cože, co tam máš? No grut. Jo, gruta. Dvakrát to mám dělat, jo? Hej, lebo na jednu stranu a na druhou stranu od toho. Od toho, co jsi tam položil už.
Čekaj, myslím, že takhle a... Jo, nice. Pecka, mám to? A mám to teda dát vedle toho, nebo na to? No, na jednu stranu od toho, na druhou stranu od toho, čiže vedle se, prosím vedle sebe z jedné z druhé strany. Jo, takže takhle to musím napojit, takže tohle já musím zničit. A dáme to na to. Ale zase se nemůžu do ní dostat, jako. Jo, sorry, já ho mám otočený. Akorát jsem se šel opět, či to máš dobré. retardátor. Dobrý, už je otočený, ale furt do ní nemůžu dostat se. Hele, nevím, čím to je. Já ještě pozorím, tu jeden kusok, či tu neuvidím, ten Shurikane. A idem tam za tebou, ale čiže ho tu nevidím, tak idem za tebou hněď. No, já musím teď bojovat s armádou. A, pohodě, tak teď bojuj. A... Právě jsem se to připletl. Hej, pohodě, já idem za tě zjistit, co s tím, kde to je, tuto je. Aha, jen dali. Nerob tomu uška. Ano. A zkus to dali na spodok. Počkej, chvilku počkej, jo? Dobré. Já jsem teďko tady pod útokem trošku, jak si jej, a mám také problémy tady s tím. Ono by to... Pojď sem! Dobrý, mám je. A ono by to malo být takto, ale... Aha, jasné, takže já jsem to zaotočil, takže... Jo, okay. Právě se taky říkám. A počkej, ono je to... Aha, takže když to tam... Aha, takže kam namířím, tak... Jo. Tam je to otočené? Jo. Aha, rozumím. Stejně to nejde otevřít. Ok, a počkej. Na to, aby jsme si mohli robit, tak potřebujeme mít ty retorty. Aha, on all three sides, či ještě jeden. Jo, tak počkej, tak já... No, jo, netherbricky mám, tak počkej, já udělám ještě jeden. To bude jednoduchý, už vím i jak na to. Tak, a mám ho. A zase to předpokládám, ne? Hej. Mám to. No už, teraz, super. Takže, oh, nice. Vytvořit jeden kyblík, asi, předpokládám, že kyblík budeme potřebovat. Já jsem tady kouknul ty elixíry, já jsem se na to tady zrovna koukal, my potřebujeme redstone, který mám, rotten flesh, ten najdeme určitě taky, ale vodu potřebujeme. Potřebujeme blood orchid. To teda jako vůbec nevím, kde se ženem. Hele, redstone. Ze zvuků bychom možná mohli sehnat někde ten rotten flesh. Já myslím, pozri se do moje čestky, napravo dole bude určitě. OK. Napravo dole. Jo, stačí jeden. Protože my potřebujeme jenom jeden elixír, nepotřebujeme jich víc, že jo? Ale tak příště můžeme dělat, že jo, samozřejmě jich víc těch elixírů, ale uvidíme. Mm-hmm. Takže sem. No a Blood Orchid, to se na to musíme podívat, ty kráso. OK, Blood Orchid se spawnuje v jungle biome. A jako jenom spawnuje? Hej, spawnuje se v jungle biome. Našel jsem prostě, že je to používané v té alchemii a spawnuje se v jungle biome. Čo je pozitivné, tak my jungle biome máme. No, wait. Tady mám teda mapu, ale... A já vím kde, takže jdem tam já. Jungle, já ho teda nikde nevidím. Já jsem tu, ty jsi to podle mě ani nebyl ještě. Jo, počkej, ty už tam seš, tak počkej, já jdu na tebe. No, nebyl jsem tady. Počkej, tu je levitující květina. Tohle to ale není jungle, ne? Je to... Z toho stranu asi idem, ale ne, tuto jsem aj našel kokoabíny, toto je nějaká prepojená jungle. Jo. Počkej, čo? Ty jsi něco Mňa to je... Počkej, takže tuto je tých alchemy sran nějak príliš veľa. No. Taky to portuje? Ne, to robí tie květiny. Dávaj si pozor, na čo stúpaš. No právě to je kitky, no. No, tak oni si tu poison, a tuto mami. Jo? Vyzerá to tak, že hej. Ty, čo to je? Ne, počkej. Ne. Možno hej. Gerut, nějaký jenom kořen. Ne, hoď mi, zkus zobrať tieto z shears, jak sa to povede, nožnice. A ja když i na tom najedu, tak je to ginseng. Dobre, preto skús zobrať nožnice, však mám dva irony, ja sa nezabývaj, tak. Ja udělám krafťák, víš? Ja už ich mám, pohode, na čo krafťák? Nožnice sa robí z dvoch ironov, tady, mám to pohode. Jozdvo! Dobre, ale nefunguje to. Počkej, ale jak sa dajú? Já myslím, že to bude něco jiného, kámo. Že opravdu musíme najít přímo jakože jungle. Počkej, dá se z toho robit Elixir of Strength. OK, takže... Of Strength... Tady to nevím vyslovit. Já myslím, že musíme taky tak asi ten jungle najít. Takže regulární. Myslíš? Mně to píše, že tohoto je forest jenom. Aha.
Na mapě, jako pod mapou mi to ukazuje, víš? Hmm. Ale podle mě, hej, to býval, a jaké možno toto, tak možno si to bude větší, alebo tak preca. A počkaj, možno. Tak čo to je? Tak nič. Máš? Tak to asi nebude ono tiež. Hele, já jdu rovně a uvidím, kam dojdu, jo? Ne, schválně to si... je volaka, Rose. Schválně si to třeba najdu. Uvidíme, no. Tady to je fakt jako po náhodě, já musím prostě najít ten biom a třeba to tam najdem, no. Jedině prostě prohledávat. Hmm, ale já si myslím, že by to mohlo být i tu. Je, já jsem našel další dveře. Simone, ideme tam. Víš, koho je teď momentálně čas? Ano, já tam idem rád, já tam jsem jíst úplně strašně moc tentokrát, lebo počúvajte ma. Počúvajte ma, všetci teraz sem. Vendali, kde minule bol, ja by som sa nečudoval, keby mu tam úplně ho zhejtíte za to, on sa ťa mohol dostať hneď. Ale... Proste, ty si sa odtiaľ mohol dostať hneď. A my sme to tam riešili 40 minút. To je pravda. Ja som to video videl. Dobre, ne, som, do dveří nejdem, teďko ne. Ja by som sa myšiel pozrieť, lebo tam môže byť niečo. Simon. Ale nie, dobre. Radšej. Já jsem tady něco našel, abych se přiznal, takže já se jdu rychle k tomu kouknout, co to jakože je tady tohoto. Nějaká zřícenina podle mě. Aha. Asi jo. Že celkem jakože nic moc, ještě k tomu, co se tady chytil do kubwebu, takže úžasný. No, nic moc. To je jenom zřícenina. Já jsem našel iba nějakou Rose a vyzerá, že táto asi nerobí nič také. Jako, je to fakt špatný lidi, já si myslím, že jako budeme asi muset teď jakože prohledávat. A pak jakože asi se nějak jako vozvem, protože tady teďko můžu prostě chodit klidně i dobrý 2 hodiny a stejně nemusím nic najít. Lidi, my tady jaksi trošičku prohledáváme a Simon tady něco našel, jo? Co se pozrieť? Jako, prej tam nějaký velký boss. No choď. No. Počkej, kámo, já vím, co to je za bosse. Co to je? To je jeden z bosů, co je šaman. Aha. Jak jsme porazili šamana, tak tohle je ten z toho modu. A takže jdeme po něm. Možná nás potom nehají hentyho voda. No jako je to možný. Lidi, jenom by the way, chci vám říct ještě, že červenou orchidej, nebo tu blood orchidej v podstatě, my ji furt nemůžeme najít. My momentálně opravdu nevíme, kde ji můžeme najít, když tak budeme muset, když nám když tak napíšete do komentářů, kde bychom ji mohli najít. My jsme tohle dokonce i na internetu, nevíme, kde ji najít. Já teďko tady jaká jenom koukám na nějaký obrázek, že by se to možná mohlo spawnovat na redstoneu, to si říkal i ty, myslím, ano, že. Ano, já jsem viděl taky, a možná to je fakt iba něco také, že někdo něco zkoušel, ale já vidím, že už mě aj tak poporezil, s tím si ani nevšiml, takže to aj tak nenajdeme už teraz, ale jako, ani tak pozitivně aspoň našli. Dobré, bereme to pozitivně. Jako tohohle bossa lidi berem. Bereme ho aspoň na konec videjka, prostě si ho zají zabijem a třeba z něho získáme nějakou super věc, hele. Tak pojďme po něm. Úplně nadšenej, okej, okay. Jdeme děj! Kámo, rytíř obří, pozor. Pojď jo. Mi. Počkej. Ow, aha. What? Tak. Aha. Čo? A počkej. Počkej. Počkej, ten meč vzadu. To keď vyberem. Co jsi udělal? Jak, čím jsi ho fláknul? Má 95%. Nevím. No můžeme možná bouknout jenom něčím. Ale teraz, tady keď něčo? Jo jasně, když on prostě flákne do země. Ano, ok. Tak pojď, flákni ty. Wow. Teraz jsem nemohl například. A já se žeba krompáčom se teď až, hele. Tak ne. Kemo. Dozad mu musíme, kámo, a on má hrozný hápek. A počkej, čo, je tak? Teď. Tak to, já yes. normálně rukou. Rukou jo? Já vím co. My mu musíme vytáhnout ten meč. Hej. Tak počkej. A já mám blak. Aha. Co? Mě prestá reagovat Minecraft. Aha. Prostě okay. Tak zrazu, z ničeho nič, v středě fightu. No já tě vidím, jak tady stojíš jenom. No, už. Okej. Okay. Já slyším nějakýho psa, jak tady momentálně vyje. Seber mu. Pojď. Já nevím, či brát, alebo... Teď, no. Já nevím, či pravý stačí, ale on má strašně veľa HPček. Strašně, totálně. Lidi, hele, my to vidíme jednoduše. Vím, že jste se minule stěžovali, že...
nechcete vidět celý díl jenom prostě fightění s nějakým bossem a jakož teda ten boss má ještě víc HPček než ten minule, tak my vám to ještě víc střihneme, jo? Až ho porazíme, tak jsme zpátky. Lidi, my se musíme s něčím svěřit tady. Je to docela vtipný, protože on nám nedává žádný damage. Nevím, čím to je. A zjistili jsme, že když ho budeme bacat mečem, tak je to jednodušší, jo? Je, že mu to ne. Nevybíráme, v podstatě. Jo, ale čuště na to, on nám nedává nic. Vlastně my tady stojíme, koukáme se mu do očí a pak jenom čekáme, až mu udělá ten vertikální útok. Aha, no tak jedině toho to mě teda dává damage možná. Ale bude by taky to bolí ty idioti, co se nám furt spawnují doma. No, ne asi. Dobře, on má teda už 12 damage, no, ten hápek. To už jako teraz... bude fakt během chvilky. A pojď. Má jeden. Hele, 0% toho poslední hit to nechám na Simonovi, jo? Oj, no by se musel pohnout. Ty jsi úplně zamrazil, chudáka. Nevadí. A možná jakože i rukou to zkus. Hele, zkus to, Simone, poraz rukou. Ho rukou, buď one punch man, pojď! Dám si dole rukavicu. Pojď, one punch man, teď! A jdem na to! Tak a měl bys měl padnout dvě věci, sekera a helma lidi, tak uvidíme. Berem si, oboje, majsa. Aaaa, co? A kam ta helma hustá? A co toto? What? Kolik to má damage? Má to, To, kolik? To na to jsme čekali věčnost. Kolik? Já si nemám helmu. Oh, proč máš 6 attack damage? No, a nerobí to něco speciálné, že? Right click to attack large arc. No, daj mi to sem! Ne, padni! Ale počkej, tam ještě něco bylo. Shift right click slam to ground. Počkej, hoď mi to, pozri, jak to vyzerá, ale... Ty kráso, okej. Okay. Pozri se na to. No to ne. A teraz. Ty kráso. A tak to je dobré. To je dost dobré. A koukám, že se to neníčí. A hej, a dobré je na té helme, že tiež never breaks. To je můj pes, nechaj mi ho. Jo, jak je zakrvácenej. Aha, mě by zajímalo, kde je můj pes. Nechaj ho. OK, no. A jinak mám taky Never Breaks. Nice. No, tak to je super. Takže máme. No, tak to dobré, že hráč našli dobrou věc. Nějaká Rose, prosím pěkně. Jo, kytica, fuj. Ne, dělám se legraci. Ale jinak pro info, tohle je druhý boss právě z toho modu, kde byl ten šaman. A ještě by tady měl být minimálně jeden v ledovém biomu. Ajajaj. Takže to se na to rozhodně můžeme těšit, nebojte se. A když najdeme ještě jednoho toho bose, tak samozřejmě tu helmu bychom jako chtěli ještě jednu. A nebo možná bychom si ji mohli givnout jednu, když už jsme ho porazili. No, to máš tu. Tak děkujem. Jo, tady mám tvůj questbook. Proč máš můj questbook? Hoď mi ho. Až kde se mi ztrácejí questbooky potom? Nevím, ale to si užívám. Čovej. Quest updated, repeat the chance cube, aha. Aha, tak to ty. Tím, že jsem zabíjel tvýho psa. Nehaj mi psa. Ok, dobře. No lidi, my už to asi dneska ukončíme, já nevím, jak je to vůbec dlouhý, protože dneska jsme fakt dlouho hledali a no, musím nějak trošičku se střihnout. Doufám, že příště už nás nebudou nějak jakože extra tady na nás útočit ty indiáni. Máme teda na ně konečně zbraň pořádnou, která jako je možná už jakože má odflak někam do pryč a bude to zajímavý. Nicméně, pokud se vám bude líbilo, tak se pojďte hodit like a pokud je... No, jsme vlastně neříkali, když těch 2000 lajků, tak super. Super. Už teda Takže tak, okej, uvidíme se já zatím. Čus. Čau. I run away.